Karel Čapek. Povídky z jedné. I z druhé. Kapsy, že? No a kdo bude číst? Takže tu já. A ty máš za úkol sehnat lidi a pozvete samozřejmě domů, aby se cítili jako doma. Čti. Byl jeden král. Super, já jdu pro lidi. Tak výborně. Můžu vás pozvat, tamhle kolega vám přečte pohádku. Pojďte, podívejte se, tady u nás je to jako v pokojíčku. Poslouchejte dobře. Jak živ jsem takové... Pojď taky, nestyď se. Už jsem pro vás chtělý. Zrovna jako had. Máme jediný problém, že si tady rozbalili prostě stánek jako harmonikáři a oni strhávají pozornost. To je pozvej. Jo. Ať zarekuli si do pohádky. Pánové, hrajete fantasticky. Až dokončíte píseň, mohli byste jít s náma, tamhle kolega tam předčítá pohádky. Ještě navíc budete pod střechou. A to máš pořád vyjednávat, ale už jde. Normálně ho sehnal. No, takhle to funguje krásně. Dobře. Podívejte. Budete poslouchat pohádku. Když přijeli k zámku, poručil král Jiříkovi, aby mu nalil do sklenice vína. Dejte si kávu nebo čaj a pojďte si poslechnout, jak kolega předčítá pohádku. A cukr nedávejte, to není zdravý a schválně, když poznáte, jakou předčítá pohádku, tak si tam můžete nasypat ten cukr. Ano, no, tak to zkusím. Tak prosím, prosím. A křičel ho. Počkej Jiříku. Jiří, mravenečci. No jasně, super. Tamhle paní se úplně chytá za srdce, jak je to krásný. Udělal Jiříka krále a zlatou lásku královnu. To je ta hudba. Dělá zázraky. To je to by i mrtvýho oživilo. Ale tohle mě tady oslovilo. Je to krásný, že jo? Tady... Nemám ráda reklamy, když je to vymakaný. To nemá chybu. To, že jo? Konečně doma aspoň někde. Přesně. Tak, ochu, střídání. Přečet z toho, ale já jsem přivedl muzikanty, ty by si mohl zkusit do pokojíčku třeba zájezd švédských gymnastek. OK, tak jdi na to a já jdu schánět. Dědečku vyprávěj. Pojď, já tě vezmu ke Strejdovi a on ti přečte pohádku. Ahoj. Tak já budu číst, jo. Jmenuji se někdo poslechnul pohádku, tady kolega čte pohádku na zastávce, že byste si chvilku vystoupili, oddechli si. Chceš dolů? Uvolnili se. Vypadá to, že moje Gypsy Band byla taková úspěšnější, protože těch lidí tady přece jenom bylo víc. Musí se Zrzek trochu víc snažit. Pojďte. No. A kolega bude číst pohádku. Když ty očiš. Ne, to není skrytá, tady jedna, tam je druhá. To je odkrytá kamera. Já ale prostě jenom tak čtu pohádku pro radost. Abyste se uvolnili. Abyste si poslou pohádku, kolega, tady čte krásné pohádky. Ten celý den potom neměl krále město co dělat, než chodil po zámku i kolem zámku a díval se, co kde bylo divného. No, to je pěkný, vás tu je. Kvůli návštěvnost jsem v obejváku neměl, ani nepamatuju. Vždycky přijde máma akorát, brácha, ale tolik lidí v jednom obýváčku, konečně doma, to jsem ještě neviděl. Jeden po druhém usnul a královna jim ušla přec. Tak kdo to poznal? Výborně. Vyrazte knížku, ale mezi tím, já ti ulevím. Aha. Musíte přečíst chviličku aspoň z jo, tady jsem skončil někde. Takže tady. Dlouhý vzal na jedno rameno bystrozrakého, na druhé širokého, natáhle se a šel. Co krok to 30 mil. A když přišli k Černému moři, ukazoval mu bystrozraký, kam pro tu skořepinu do vody sáhnout. Ještě prostě ona, jak do toho dává právě ten mateřský cit, ten přednes, ale to je lepší než pan Haničinec. Ona má medový hlásek úplně, aby tam hned na té zastávce normálně usnul. Já to jdu doposlechnout. I vyndal z ní prstem, vzal kamarádi na ramena a pospíchal zpátky. Vy čtete tak strašně to krásně, neuvěřte. Úplně co? Úžasný, tam jako. Ne, ale opravdu, myslím, máte medový hlásek, že bych tady normálně usnul. Opravdu. No, vy jste mi udělali takovou radost. Jo, no tak vy nám taky. To je fantastický, teď už je domov kompletní. Obýváček zařízený, konečně doma. Já myslím, že dobrý. Vale, měj se, čau.